nemáme rasa, tímto tě žádáme, abys vykonal dílo Katovo podle veneckého soudu našeho. Pane řezník, opět ze svého řemesla a připravte nábor tak, aby nám chutnalo. Jinak prosím vás, jako kdo byste neznal, jako jo, ty prase, jo, kde to jako má, jo, tak my jsme si tady pro vás připravili takovou pomůcku, jo. Taková mapa. Taková mapa jako toho prasete, jako jo, takže mapa. samozřejmě my řezníci to známe, jo, a která svíje by to tady, pardon, že byste jako nevěděli tady v Úštěku, to ta svíje jako kde má, ti víte, co má tady svíje? No tam má věci. Nevíte, tak proto tady máme tady jako tu pomůcku, můžeme všechno měnit, no. Takže, kdo má masky, pane, pojďte s tu maskou toho souboje, pojďte, pane Jadlevský, pojďte sem a přidáme slovo kapele. Pane řezník, máte jako houku, tak taky tam budou hulitáme jako taky se nevte, ti dáme. Jo, netancujou. No tak nějaký, dáme ty huličky, pojďte. Taky neschovávejte si za ty krabičky, paní, pořád. Vy tady se zatím schováváte a z toho tam se nic nemáme, pojďte tancovat. Já teda hraju jo. Tady, řeznice, jo, Já tu harmoniku.